Žáček. Turistická příhoda s detektivní zápletkou. Na Šumavě v háji Břízek zaběhl si pěkný řízek, usmažený, libový. Zmizel někde ve křoví. Zaběhl se jedné tetě, co tu byla na výletě. Utekl jí z batohu, víc vám říci nemohu. A ta teta celá divá zavolala detektiva. Zavolala Holmesa a jde na to od lesa. Co jí na to Holmes poví, usmažila si ho nový. Já mít hlavu vševěda, už ho snědla medvěda. Já vám klaním, how do you do, vaše oběd být už čudu. Pozdě honit bych a jest, těšilo mě, dobrý dnes.